Bytové družstvo jako člen SVJ. Tady si musíme uvědomit, že za situace, kdy bytové družstvo začne převádět byty do vlastnictví, nicméně je nepřevede všechny, pak se stanou dvě věci. Za prvé vznikne logicky SVJ, které se musí začít starat o dům, zjednodušeně řečeno společné části, tedy provádět správu domu. Za B, to bytové družstvo, které ještě má pořád nějaké nepřevedené byty, se jako vlastník stane jeho členem. Co to znamená? SVčko se začíná starat o dům. To znamená, že začne provádět vyúčtování služeb, začne na ně chodit veškeré náklady spojené se společnými částmi, veškeré opravy, údržby, rekonstrukce, samozřejmě svoje administrativní náklady a tak dále. To SVJ samozřejmě provádí vyúčtování služeb